Úžasný, vítám vás dnešní den ve čtvrtku v prvním týdnu adventní. Je to nedávno, když jsme tady prožívali advent a prožíváme ho znovu. Prožíváme tu dobu očekávání, radosti a té neopakovatelné atmosféry, myslím teda v té duchovní rovině, myslím to, co se prožívá v obchodních domech a po ulicích, ale to, co prožíváme ve svém vnitru, to, co prožíváme v našich kostelích, to, co prožíváme, když slyšíme Písmo svaté. Jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcová, společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. S tebou. Dnes budeme také světit a zapalovat první svíci na adventním věnci. A tak tedy se u sebe jsme k modlitbě. Požehnaný jsi, Hospodine, náš Bože, všechno jsi spořil, protože ty jsi láska a zdroj života. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Ve svém Synu nám dáváš světlo a život. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Tvůj duch osvěcuje naše srdce, abychom poznali, k jaké naději jsi nás povolal. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Děkujeme ti, Bože náš Otče, že i v tomto roce nám opět dáváš radost adventu. V naději a důvěře smíme očekávat tvého Syna, Krista, našeho Spasitele. Požehnej tento věnec a dej, abychom v následujících dnech rostli tvé milosti. Amen. Věčný Bože, v temnotách této doby nám zvěstuješ svůj příchod. Jo, bychom chtěli, vždy s tebou počítali a ve všem ti důvěřovali. Prosíme o to skrze Ježíše Krista, našeho Pána a bratra, který v jednotě Ducha Svatého s tebou žije a působí na věky věků. Amen. Amen. A nyní bychom zaspívali tu první píseň 2.1. A jehle Hospodin přijde. Wow.
tak otevíráme Písmo svaté. Prosím, aby přečetl to první čtení. Ještě není evangelium. Čtení z listu apoštola Pavla Židům. Bratři, mějte v paměti ty, kteří vás vedli a kázali vám slovo Boží. Myslete na to, jak dorošili svůj život a následujte je nemůže. Ježíš Kristus je ten týž včera i dnes i na věku. Nedejte se strhnout při jakými cizími naukami. Je dobré spolehnout se na milost a nikoli na předpisy a pokrmech, kdo dodržoval, nic tím nezískal. Máme oltář, z něhož nemají právo jíst ti, kdo přináší oběti ve stánku. Vždyť těla zvířat, jejíž krev vnáší velekněz do svatyně, jako oběd za hřích, spalují se za hradbami. Proto také Ježíš trpěl venku za branou, aby posvětil lid svou vlastní krví. Vyjděte tedy s ním za hradby, nesouce jeho potupu, vždyť zde nemáme trvalý domov. Nýbrž vyhlížíme město, které přijde. Přinášejme tedy skrze Ježíše stále oběť chvály Bohu. Naše rty nechť vyznávají jeho jméno. Nezapomínejme také na dobročinnost a štědrost. Takové oběti se Bohu líbí. Poslouchejte ty, kteří vás vedou, a podřizujte se jim, protože oni bdí nad vámi a budou se za vás zodpovídat. Kéž to mohou činit s radostí a ne s náškem. To by vám nebylo na prospěch. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu děkuji. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste.
Posaďte se, přátelé. Zase možnost volby dnes sloužit čtvrtek první, neděl prvního týdne adventního, anebo si zvolit svátek svatého Mikuláše. Já jsem učinil toho svatého Mikuláše jako volbu, a to z jednoho prostého důvodu, nejenom proto, že včera jsme si ho připomínali, hlavně tedy kvůli dětem, ale abychom si vůbec aspoň ve stručnosti řekli, kdo to je a co pro nás může znamenat také v dnešní době. Svatý Mikuláš to je skutečná postava, taky proto ti, kdo se za něj 5. prosince večer vydávají, se oblékají do biskupské hrobky, čili s mitrou a s berlou, protože to byl biskup Myře, dnešní Turecku. A přestože ve 4. století a přestože o něm příliš mnoho zpráv neexistuje, takhle o něm existují zase legendy. A ta legenda je ta, z nich praví, o jeho štědrosti. Všechny povídají o štědrosti, ale ta jedna je taková dost výrazná a budiž tedy zmíněna asi za všechny. Mikuláš se dozvěděl, že v jeho blízkosti žije otec, spíš to byl vdovec, se třemi dcerami. Ten otec sám byl chudý a statky dokonce zamůžený. A pro ty tři dcery neměl věno. Tak nesmíval všem poslat na ulici, aby si šli prostitucí na to věno vydělat. To se dozvěděl svatý Mikuláš a aby tomu zabránil, tak v noci tajně dal za okno 3 měšce penízků, které potom, když ráno našli otec s těmi dcerami, tak zjistili, že jednak se zaplatí nějaký dluhy a že ty dcery mají ještě na krásné věno. Proto také svatý Mikuláš bývá někdy zobrazován buď ze 3 měšci, anebo ty měšce někdy symbolizují 3 jablka. Ta úcta k svatému Mikuláši se velmi brzy rozšířila, zvláště na křesťanském východě, a spousta kostelů v Konstantinopoli a v okolí tak prostě byla nesla jeho patrocínium. Nicméně ani západ mu nezůstal nic dlužen, jeho ostatky byly ve středověku přeneseny do italského města Bari, kde jsou tady uloženy dodnes. A jednak tady vidíte, i ta tradice se držela, byť v takové té lidové podobě, a asi nikdo možná už netuší, kdo to vlastně byl a proč zrovna ty Mikulášové se oblíkají tak, jak se oblíkají, aby jsme asi těžko mohli od těch, kteří to chodí, obcházet ty rodiny, požadovat, aby o tom něco věděli, když je nechci podceňovat, dostal se to zjistit i z jiných zdrojů. Ale v každém případě spousta kostelů nese také dnes tady na západě patrocinium svatého Mikuláše. No, v Praze máme 3 svatý Mikuláše. Jeden je ten samozřejmě nejznámější Malostranský, druhý je ten Staroměstský a třetí je ve Vršovicích. To je ta moskevská ulice, tak na tu Sokolovou sektoru Vršovickou. Ten kostel svatého Mikuláše, který byl vlastně takovým venkovským kostelem pro ty Vršovice, když to byla ještě vesnice daleko za Prahou. Takže ten kostel pořád nese ty znaky na rozdíl od těch svých jmenovců Malostranského, Staroměstského, tak tenhle je takový prostší, chudší, ale neméně krásný. No a samozřejmě po naší zemi bychom těch svatých Mikulášů našli také dost, například je to krásný veliký kostel v Chebu, když tak jenom, anebo velice reprezentativní gotický chrám v Lounech, pokud
vidět. Nicméně, co z toho vyplývá pro nás, tolik byla legenda, tolik byla taky tradice, která se z toho nějak odvozuje a nějaké dědictví v podobě těch kostelů. Především to, že svatý Mikuláš nebyl lhostejný k bídě, nouzi druhých. Že dovedl chodit s otevřenýma očima, otevřenýma ušima a především také s otevřeným srdcem. Teďka v době adventní a vánoční, tak to jakoby nebývá takový problém, protože nadělovalo se něco včera večer a bude se nadělovat poštědrý den a někde si dávají dárky třeba k novému roku a východ potom ještě slaví samozřejmě Vánoce 6. léta, že to období je relativně dlouhé. Nicméně pořád je to tak zhruba asi jenom něco přes měsíc v celé roce. Svatý Mikuláš nás upozorňuje na to, že bychom měli, a Písmo svaté nás na to upozorňuje, že bychom měli tuto všímavost, ten potřebný a ohleduplnost a pomoc projevovat celý život, po celý rok, nejenom když jsou zrovna svátky. Můžeme začít možná od těch nejbližších a pak jít dál a dál od těch, kteří nás obklopí, s kterými se setkáváme. A ono to nemusí být o tom, že člověk rozdá veškerý svůj majetek a zkrachuje, ale o to může být i třeba drobný věci. A může to začít i třeba jenom slovy, pohledem, úsměvem, pohlazením. A pak to může být s nějakými drobnými službami, už jenom třeba dát někomu přednost, pustit někoho sednout a tak dále. Kdykoliv teďka v poslední dobou mluvím s několika, s mnoha lidmi, tak vlastně tak moji vrstevníci, tak se shodneme na tom, jak jsme byli vychováváni v tom, když někam přijdeme pozdravit, jak jsme byli vychováváni v tom říct s dovolením, prosím, děkuji. A všimněte si, že ta slova se prostě utratila. Metru třeba je nezažijete. Někdo potřebuje vystoupit, tak automaticky vstane a vy musíte pochopit, že bude vystupovat, a ne, že prostě budete překážet. Jo. Takže tohle to všechno jsou takové ty drobné věci, které nás vlastně nic nestojí, ale přitom někomu pomůžou, někomu udělají radost a my zpětně zjistíme, že obohatili také nás. Na to tedy potom, když se jedná o skutečně nějakou určitou pomoc, ať už je to finanční nebo pomocí, podobně toho, že někomu z něčím opravdu, který pomůžeme, děláme mu radost, může to být i dárek, a nejenom proto, že někdo má narozeně nebo že jsou Vánoce, ale proto, že prostě někomu tu radost chceme dělat. Tak nám přeji všem ty otevřené smysly a především ta otevřená srdce. Prosme za ta srdce, aby byla naplněna láskou a ochotou ke službě. Protože to je to, co tenhle ten svět v dnešní době nejvíc potřebuje, co mu prostě chybí a co se vytrácí. A bohužel ona to není jenom záležitost, tak se někdy říká těch pánej, kteří jsou dedikovaný, ale člověk to zjišťuje i u těch, kteří jsou už jako věku pokročilejšího a tam to tak jako někdy hapruje. A stačí přitom tak málo. Takže ještě nám Bůh v tomto milosti, a my se necháme oslovit Božím slovem, výzvou a taky příkladem svatého Mikuláša a samozřejmě dalších lidí, kteří také ty skutky lásky a milosrdenství prokazovali. Amen. Dříve než budeme slavit památku Páně, zamysleme se nad sebou, přiznejme své hříchy
Děkujeme a prosím našeho nebeského Otce za odpuštění. Také za sílu k tomu, abychom o těch našich pádech chtěli uslyšet to Boží pozvání, to Boží odpuštění. Abychom dokázali přijmout, abychom si dokázali chopit té ruky, kterou on nám nabízí a držet se. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Bůh, Otec veškeré rovného sedenství, smrtí a vzkříšením svého Syna, smíval se sebou celý svět a na odpuštění hříchů seslal svého svatého Ducha. Ať nám všem do svých hříchů litujeme, skrze tuto službu církve naše hříchy odpustí a naplní nás pokojem. Přijměme rozřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Amen. A nyní s důvěrou Boží milosrdenství, Boží lásku, kterou chceme také napodobovat, se obraťme k našemu Pánu se vším, co nás bolí, trápí, s čím si nevíme, jak bylo. Prostě volejme společně, prosíme tě, vyslyš nás. Pane, děkujeme ti za lidi, jako byl svatý Mikuláš, za to, že jsi uvolával, darovával a oni ukázali tvoje dílo, po světě šíře, prosíme tě, otevři naše srdce, naplně láskou a naplně ochotou pomoci a službě potřebným a k tomu, abychom dokázali být pro své okolí radostí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za tento svět, abychom se dokázali více rádi, více si dokázali přicházet vstříc, abychom si dokázali více tolerovat. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, prosíme tě za uzdravení našeho brata. Prosíme tě, také za problémy naší církve, zvláště české farnosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za to, abychom to adventní, která je novou šancí návratu k tobě a která je také cestou k novému očekávání, abychom ji nepromarnili, ale abychom ji dokázali skutečně prožít. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za to, aby nebyli opuštěni, aby neměli důvod k beznaději a pokud je to možné, prosíme za jejich uzdravení. Prosíme samozřejmě za ty, kteří nás již opustili. Prosíme tě, jsi nás. Všemohoucí věčný Bože, děkujeme ti za to, že k tobě smíme volat, za to, že nás slyšíš, že nás neodmítáš a že nás obdarováváš tak, jak si to vůbec ani nedokážeme představit. Buď prosíme tě s námi i nadále.
chraň nás, veď nás a sjednocuj skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Při přípravě darů, zpívali to číslo, 2.16, 2 sloky. Ztracenému lidstvu přislíbil za vykupitele, jeho pravda září hledajícím, jeho síla posiluje slabé, jeho smilování přináší hříšníkům odpuštění. Neboť on je spasitelem světa, kterého jsi poslal, protože jsi věrný. A proto tě chválíme se všemi sbory andělů a s celým vesmírem zpíváme chvalospěv tvé slávy a radostně voláme. Svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů, nebe i země jsou plný tvé slávy, hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází
ve jménu Páně, hosana na výsostech. Děkujeme ti, nebeský Otče, že jsi svatý a veliký a že se ve všech dobách smíme radovat své blízkosti. Děkujeme ti za lidské dějiny, které jsou dějinami spásy. Děkujeme ti za to, že když se od tebe vzdalujeme, ty nám ukazuješ cestu zpět. Tvůj syn, který je ti rovný slávou a mocí, se stal z lásky k nám člověkem a prožil náš život. Přišel jako náš bratr, jako člověk Ježíš. Splnil odvěkou touhu lidstva a navždy nám otevřel cestu k tobě. Děkujeme ti za advent našich dnů, za to, že nemusíme jen vzpomínat na to, co se kdysi stalo, že smíme otevřít své oči a svá srdce pro světlo, které přichází a sílí, že smíme naslouchat hlasu, který k nám ticho očekávání promlouvá Duch Svatý. Teď tě, Otče, prosíme, sešli svého ducha, který se vznášel nad vodami, dříve než jsi stvořil světlo, který mluvil a jednal skrze pravoce a proroky, skrze něj jsi počal božský život Paně Marii. Ať tvůj duch dárce života naplní tyto dary jako znamení Ježíšovy přítomnosti, aby se tento chléb a toto víno staly tělem a krví tvého syna, který nám přikázal slavit toto tajemství. Večer před svou smrtí vzal při večeři chléb, vzal ti díky, chléb lámal, podával jí svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Také vzal po večeři kalich s vínem. Vzdal ti díky, podával jej svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Proto nyní, Otče, s vděčností slavíme památku našeho vykoupení, vtělení tvého syna, jeho život i smrt pro nás, jeho vzkříšení a věčné bytí ve tvé slávě. Plně radosti a naděje očekáváme setkání s Kristem, který přišel a který přichází. Tajemství víry. Tvou smrt vyzvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Shlédni, Bože, na tuto oběť, na Krista, který nás skrze ní přivádí k tobě, ke svému i našemu Otci. Taky od prvních dob slaví tvůj lid putující dějinami, s ním jsme spojeni vírou apoštolů a prvních svědků, jednotě s naším biskupem Pavlem, emeritním biskupem Dušanem, se společenstvím biskupů a se všemi, kteří ti s vírou, nadějí a láskou slouží. Připomínáme ti, které máme rádi a na něž myslíme, věřící i hledající. Pamatuj na všechny, kteří zvláště potřebují cítit tvoji blízkost, na nemocné, opuštěné, nešťastné a na všechny, kdo stojí ve stínu života. Pamatuj na zemřelé, kteří tento svět opustili jako křesťané, i na ty, o jejichž víře víš jen ty sám. Dej nám jistotu, že se i v dnešním světě plní tvá zaslíbení a dej nám možnost být přitom jako těm, jejichž srdcích se Kristus stále rodí. A až se naplní čas, shromáždí nás u sebe všechny a navždy v Kristu našem Pánu. Skrze něho a s tím a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pán a Spasitel Ježíš Kristus. Otče,
odpouštíme našim vinníkům. A neboj nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Nebo tvé je království, ty moc, ty sláva na věky. Amen. Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, ukazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. Podle své vůle jim tedy pokoje a věd v jednotě, nebo ty žiješ a kraluješ na věky. Amen. Amen. Pokoj Pánu, jak tak stává vždycky s vámi. Vždycky s tebou. Pozdravte se navzájem, pozdravím. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. A bránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdož se pozvání k večeři beránkově. Pane, amen, bezpozumíci, aby se s ním přišel, a řekni jen slovo a má naše všechny zdraví. Amen. Amen.
Bože náš svatý Otče, svým slovem a chlebem života si nás posilnil. Veď nás touto temnou dobou a obrať náš pohled na příchod tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Přátelé, díky za spoluúčast na slavení této bohoslužby. Chci vám popřát požehnaný krásný opravdu prožitek, který bude adventní a vaši blízký samozřejmě taky. A bohoslužby budou normálně tedy ty čtvrtky, jak jsme zvyklí, s tím, že pak nás čekají ještě dvoje mimořádné bohoslužby, a to bude 24. prosince o 4. den, 15 hodin odpoledne, a pak 30. prosince té poutní vše svatá svaté rodině, a bylo rozhodnuto, že to bude v 18 hodin prý a povede to nejspíš asi otec Vejč z Bendy. Takže asi takhle taky. Jo. Takže Pán Bůh vás provázej do vašich domovů a prosíme si požehnat na závěr rodičů, kde vám nám Pán s vámi. S tebou. Požehnej vás všem. Amen. Jste poslání. Bohu díky.